Bez retrospekt. Jdeme na to. Jdeme na to. Znám spousty nápadů, jak prosadit se v davu a před publikem odhodit stud a nervozitu. Spousty lidí bude tvrdit, děláte to špatně. Jasně kámo, děláme to, co věříme, a proto jdeme před a nepolevíme. Žene nás motor silnější, než si myslíte. Vím, v hudbě jsme něco jako Michal David. S mikrofonem v ruce, teď chcem se sebou bavit. Víš, polevit už nechcem jako ostatní, co ke dnu klesaj rychlejc než Titanic. V tomhle jinosvětním světě, pokaženým slávou, zvežej hou, když už i tebe oblbujou. Pak dáš mi za pravdu, že už to není to, co bylo. Dneska český rapy prej z vesela nám kletou. Haha, to těžko, prober se brácho, teď tu stojí za řeč asi jenom Prago Union. A ještě pár lidí, který tady cením. LK, MCG a hoši z labelu ty někdy. Časy se mění a my se měníme s ním, ale dám olej na to, že